prostě podle mě možný. To vytáhlo. Pando, to je pivo. Jedna po kvasí. Ale proti tomu potom... Vyčas! Tato! Tato! Už se rozbalilo všechno dávno. Špatně, to by každého napadlo. Hele! Naopak, jo. Padli mě na řadička. To jsem chtěla, když jsem byla malá. Co? Tím bych se chtěl dostat. Tak budete hrát s Pazim na doktory, no. Pacient! Kde je pacient? Pazim! Máš tam doktorku? Tak dostaneš tu velkou dikci. Peace. Správně. No, jo. Tobě taky. Počkej, na tobě taky jednou dojde. Jdem na praxi na LDK. To si tě radši. Ne, je to pro tebe. A to necháš mě. Tam pojď. Kouška ne. Na tom štěvím. To je dárek pro tebe. No, ty to zkušte! Ty skupil ty, ty zdej se. Já nemám první zájem na pivo, ještě abych kupoval nějaký hadry. Ten kalitane. Hele, kdybych ho náhodou rozbil, tak tady mám ještě druhej. Ale ten je připěchovej. Že proto mám na extra ligu, abych ho nerozbil.